Čau lidi, já jsem Deci a vítám vás u vašeho videa z Clash of Clans a v dnešním díle si nejdřív řekneme pár novinek z té mojí base, kterou vám jako neukážu, protože mám pro vás jedno překvapení a to je Topče Clan. Jsem v Topče Clanu, což je vlastně hodně moc dobrý klan, vy, kteří hrajete Clash of Clans už docela dlouho, tak můžete vidět, že vlastně Clash of Clans je že Topče Clan byl cca před 3-2 rokama prostě nejlepší klan v Česku, jako prostě fakt nejlepší klan to byl. A teďkon sice bohužel trošičku spadli, teďkon nevím kolikátý jsou, ale myslím, že už nejsou v top 10, no jsme 13, ale zase vidíte, že prostě 33 hráčů a 13, jako tady všichni už mají na 40, až na Ostraváka a Quantums, což je samozřejmě ten největší top klan. Takže to je první úspěch a druhý úspěch je, jak jsem vám někdy v předminulém nebo minulém díle říkal o té bejce, kterou jsem dal 2x0 hvězd, tak tohle je ona. Takhle nějak vypadá i s pastma. Já jsem sice byl v ní v CVčkách, jenže já nevím, jestli to najdu ve Warlogu. Což asi nenajdu, protože já teďkon jsem ji dělal King, takže teďkon tam asi, no, to nenajdu. Ale prostě mě dali na 3 hvězdy, ale dokonce se stalo, že mě dala na 3 TH8. Prostě fakt, týpek, který měl TH8 armádu, prostě mě dal na 3, šel nějak odsaď takhle z boku a dal mě prostě na 3, takže to fakt nechápu. Tak jinak, co se změnilo, tak změnilo se to, že tenhle už mám Xbox na 3 a tenhle už dělám druhý. Což je docela dost, protože jeden stojí 7 milionů, takže jsem na to musel šetřit jak divej. A to bych ještě tomu řekl, tady si ještě uděláme pár hradeb, který vážně, ty hradby, to je největší zlo prostě. Hradby fakt nechtějte dělat, to je nejvíc na hovno. A taky je nový update znova od Supercellu, který vlastně nějak vylepšuje hledání hackerů. Jsou vlastně ty, kteří hackujou. Takže ono je to vlastně najde. A oni to dřív jste za hacky dostali vlastně jenom dočasný ban. Třeba na měsíc. A teď to změnili vlastně, jak ty můžete přečíst na permanentní ban. Tady úplně naposled, tady prostě u toho learn more, tak úplně ta poslední dvě slova. Permanent ban. Což je vlastně ban navždy, takže... Takže vlastně nesmíte používat třeba X-mod, a takovýhle různý módy a hacky, nějak vás zabanujou už navždy. Takže to je tak nějak všechno z toho updateu samozřejmě. Taky na mě dostal stovku. Dostal 2x za sebou stovku, jsem takhle nebo hodně dolů na Clashi, ne? Takže vlastně takhle se musíme kouknout, jak to udělal, takže šel tady Earthquakeama na můj Vistaur a zničil mi všechny hradby. Tady Archer Queen už něco cítí. Archer Queen došlo, že tady něco smrtí, někdo tady něco chystá. Takže tady poslal golemy a najdou tam ještě vyzáltí a tady jsou bombeři, teď bohužel rozbili mojí zeď a teď konu ty kanonu. Ale jenže kanon si všímá tohle z toho golema, takže to je docela na hovno a tady jenom tady obři. A hrdinové oba dva na 22, což je docela hodně špatný. A už mi tady jde sem, tady ještě hodil rage a ty vole, to bych fakt neřekl, že mi dá tady sem na 3. Je to nějaký dobrý útočník. A taky jsem neměl nic v CCčku, takže to mě taky omlouvá. Takže postupuje dál, King už je ve středu, teď on to aktivuje jeho rage schopnost. A tím pádem se spomnul další barva, že takhle za něj utíká jako nějaký ocásek malinkatej. A ty vole, proč? Taky se mi zdá, že oni zvýšili těm trupům jakože inteligenci. Jako já nevím, co tam taky stalo, ale třeba když prostě pošlete hodně moc trupů na nějaký tower, defense, prostě cokoliv. A pošlete tam pak ještě něco dalšího. Tak prostě ono to jde rovnou na ten další, jako třeba takhle ten King se vidět, že on byl vlastně tady a vlastně on se jí obešel až tomu Archer Queen, jak tam byl ten Ghost Storage, on to což vlastně, aha no tady to je docela horda obrů, takže to si nevím, že by na 3, no že prostě oni úplně zmýšili prostě inteligenci, což jako nevím, jestli je to dobrý, mně to jako docela dobrý přijde, protože taky by to mohli zvýšit inteligenci u Pekky, protože Pekka to je největší ty vole Pekka, nevím jak to říct, to je prostě největší dement, nebo tu prostě pošlete, aby šla do střelu a on vám také začne obcházet úplně celou base a prostě to je fakt úplně nejvíc na hovno Pekka, tyjo. Nejhorší trup prostě, když se vám to nepovede nasměrovat do středu, tak vám to posere úplně celý útok, jako v TH8 nevím, jako to je ještě docela malá base, ale v TH9, jakmile vám to prostě začne obcházet ty celou base, která je docela velká, tak to... Za prvý vás to stojí hrozně moc času a za druhý prostě, počkej, to jsem dal teďko, nebo ne, to je Shimax armáda. Šeskový hogové šli na mě. Immortal Queen tady, no že prostě vám to celý obejde a
je to fakt na hovno prostě. Ale jako jdeme se to třeba na další a tak. Takže opět chodí z té strany, jenom se tady tak láká. Jo, ten X-Bow asi. Ten X-Bow, oni jsou chytří. A teď on tady hodil Rage takhle na healerky, protože jak na Rage na healerky, tak oni vlastně vám toho trupa udělají nesmrtelnýho. Takže on teď on, ty vole, docela se mi probůhl, 40-ková Archer Queen a 40-kový, ty vole, wow, dobře, tak to jo, ty jo. Tady 15%, ale jenom Archer Queen mi to zničil, tady Max Wizardi, pak jsem takhle poslal obry a obry si prostě jdou si ukrojit, jdou si sníst to svý sousto z mojí base, jdou už potom kanonu, ale ten kanon vyžírají Wizardi, tak jak můžete vidět, a už je zničit, takže obři si jdou pro tenhle ten zvistour, a tam by měl být Springtrap, ano, hohoho, zničil jsem mu pár obrů, vlastně odprejskl pryč, tady už můj trojkový X-Bow koukně za ní, tady prostě šije, do golema nebo do obra, do golema, tady se za chvilku rozpůlí a on potom, když se rozpůlí, tak zabil Wizarda. Ne, to byl asi Immortal, nevím. Každopádně tady je golem, tady je ta Immortal Queen, ale už tady Hans. Jo, Air Defense, pojď, ne, Archer Queen. Možná, kdyby ten Defense zničil ty healerky, tak by stejně nezabil Archer Queen, protože zbývá jenom už jeden X-Bow. Tady Hans, statečný Vistaur a Mortar. A pak tady dvojíčka Tessel, tedy já už teď tam útočí na ty healerky. A druhá na toho Gludyho golema a prostě... Nevím, prostě jsem se propadl. Vidíte, že tady jsem ještě v Masterovi, když se koukujete doleva nahoru. Tak jsem ještě v Masterovi a přes víkend jsem se propadl do Krystal jedničky, takže to jsem moc nepošéfil, to jsem docela zkazil. Ale jako to se nedá prostě ubránit, když nalazíte prostě fakt Max Armáda, prostě je Max Armáda jako šeskuj hogové. Šeskuj hogové to je vážně to největší zlo. A jsou to, a taky jak jsem vám minule říkal, když jsem vám ukazoval tu moji farming taktiku, tak se mi zdá, že jsem to docela pokadil. Osral, zvoral, všechno možný. Takže jsem si řekl, že jako napravím. Znova live. A znova... Znova všechno s ním. Já jsem jako měl Haribo količky, takový kyselý Haribo količky od Číňanů prostě a chytil jsem hroznou sračku a že teď jsem byl na hajzlu asi 20 minut a furt teď, ty vole, se mi chce blade. Takže občas dělám takový divný zvuky. Na, což je docela zlý. A třetí wow. Jako, wow, ne, tam se... Ne, musím odolat, jo, odolám, to nemůžu riskovat, že bych to zkazil, protože to bych vážně neskazil. Nějak možná můžete slyšet, že mám takový horší zvuk, že můj hlas není tak hezký a příjemný jako vždy. A to je kvůli tomu, kvůli jednomu prostému důvodu a to... Jsi zaměřen. To je kvůli důvodu tomu, že se mi rozbil mikrofon, že teď natáčím ten zvuk na mobil. Takže to je možná trošku horší grafička. Tedy ale grafička, kvalitčka. Prostě je to horší kvalitka, no. Ale já myslím, že to jinak přežijete. Přece jenom to, co chci, abyste slyšeli, tak uslyšíte, akorát, že v trošku horší kvalitě. Takže účel to splní. Bude to jenom tenhle ten díl. Taky jste si možná mohli všimnout, že jsem teď zase moc nenahrával. A bylo to opět z toho stejného důvodu, že se mi nechtělo. Ne, Queen! Do prčista, Queen to je... Queen to je jak... To je horší než Pekka, to je fakt, jo... Nevím, to je zběhlík, to je... Jak se tomu říká, to je dezertér. Queen je dezertér. A ty, jak víte, tak se určitě musí střílet dezertéři, takže... Střelíme Queen, to je můj King, to je můj King, ty vole. Sám koukám na toho Kinga, jestli tenhle stejně jak má těch málo životů, jestli to chcítá ten můj King nebo ten jeho King. A nakonec jsem zjistil, že to byl ten můj King, ale stihl jsem to ještě. Jako nevím, jako zničíme to tehračko, ano, teď komponujeme na co nejvíc procent, takže to je Archer Queen, tohle si to došáhneš. No, tady on ty dva, jo. Nice. Ty vole, já bych ho možná dal na tři. No, když nepřeháníme, že ano. No, jako nepřeháníme. Uvidíme, jak to dopadne. Ne, ty komite slavy řídila Queen, což je docela velká ztráta. Což je kurevsky velká ztráta, ale tady furt žijou obři, kteří odlákávají. Ty vole, tak jestli tohle z toho dám na tři, tak prostě tím se ruší tam ty všechny moje neúspěchy, ale Vistaur mi to nezabije.
Wow, tak to se ještě bude hodně zajímavý, jakože fakt dost zajímavý. Ty vole, jeden kanon. Poslední kanon. Ty vole, to si děláš. Jestli to dám, tak prostě... Tak to je dobrá tečka na závěr, jak vždycky říkají v Top Gearu. A tohle s tou bombou se s vámi loučíme, ale ten kanon oni asi nezničí. Pojď, Archře. Jo? Ne? Teď jsi to mohli vidět. Všichni Archři, ne, ty vole, on mi tak, to si děláš. Ne. Ne. Kanon. 95%. Co se stalo? A víte, že jinak mám Dčka a dokonce mám skoro i 3 hvězdy, ale to mě štve takhle, že jsem to nedal, jako... To je vážně špatný. Ale jako... Tady bych ho dal na 3, tak bych jsem oslavoval. Jo, jen tak mimochodem, někdy nedávno jsme přesáhli hranici 10 odběratelů, nyní jich mám už 13. Už se ze mě stává velký youtuber, už jsem slavný, už si budu se dávat pozor v tramvaji, aby se moc nemluvil, aby nikdo nezaslechl můj sexy hlas a řekl, oh my god, to je Decidos. A pak celá tramvaj, jo, Decidos, podepíšeš se mi? A já neumím psát a takhle by přišli na moje velký tajemství, který vlastně fakt nechce, aby to nikdo věděl. Je to špatné, aby to někdo věděl, takže jsme přesáhli tu hranici 10 odběratelů, takže já vám velice děkuji. Děkuji, že jste se koukli na tohle video, který je vlastně úplně random. Mám to říkám až teď na konci, jsem fakt nevěděl, co natočit, takže je to úplně nejvíc random video. Děkuji, že jste se koukli na tohle video, který je úplně random a je to video, jak jsem vám už řekl. Takže se mějte a čau.